Až 95% všech případů cukrovky je podle lékařů kvalifikováno jako diabetes druhého typu. Přitom tuto variantu onemocnění lze do značné míry odvrátit správnou prevencí. Právě na to upozorňuje každý rok Světový den diabetu. Studenti lékařské fakulty si při této příležitosti připravili pro návštěvníky nákupního centra Olympia preventivní akci. Člověk se nebojí, tak jak když jde k doktorovi a teď čeká, co se mu tam kde najde. A nejvíc jsme se zdrželi asi u toho nutričního poradenství. To nás jako zajímalo, co jíst, jestli ještě něco by se dalo vylepšit a nedalo, nebo něco děláme špatně. Řadě rizikových faktorů pro rozvoj diabetu lze však podle vedoucího lékaře diabetologického centra Petra Žáka předcházet správnou životosprávou. Lidem doporučuje pravidelnou fyzickou aktivitu, snahu o udržení normální váhy a zanechání kouření. Kromě měření hladiny cukru v krvi si lidé mohli také nechat například zkontrolovat krevní tlak, naučit se podat první pomoc nebo se dozvědět, jak si správně čistit zuby. Já si myslím, že lidi to berou velice pozitivně, protože jednak je to akce zdarma, protože to je vyloženě dobrovolnická akce, lidi nemusí vůbec nějak přispívat, je to vlastně čistě na nich a lidi jsou rádi, že vlastně můžou o sobě něco zjistit. Dobrovolníci byli lidem v nákupním centru k dispozici celý víkend. Nejčastěji se podle nich u stánku zastavovali seniori a rodiny s dětmi. Toto jsou akce, které jsou potřeba. Prevence, vysvětlování a vtažení medicíny mezi lidi a do té doby to je neskutečný přínos pro všechno, pro naše zdraví a já strašně děkuju studentům lékařské fakulty AFMS a Masarykové univerzitě, že takové akce dělají. Další akci zaměřenou na prevenci studenti plánují na duben při příležitosti Světového dne zdraví. Pro Muni TV Jakub Doubek a Natálie Nečasová.